Ahoj fantazáci, jsem strašně rád, že se zase vidíme v novém roce. Je tady náš první díl Fantasy s Martinem. Mám pro vás připravený nějaký novinky, dokonce tady mám připravenou jednu nějakou omluvu, protože mě jedna série docela překvapila. To všechno nás dneska čeká, tak nebudem zdržovat, jdem se na to mrknout a pojďte se mnou. Tak, první kniha, kterou dneska máme, je Legie, jo, druhý díl. Správně, teda je to Amanda, ta knížka, je to druhý díl cyklu Legie, které píše František Kotleta a Kristýna Sněgonová. Tady máme navazující pokračování z pera teda už Kristýny Sněgonové na to, co se vlastně děje s posádkou Kraxny, která pomáhá Chaně s převážkou Heptitu a dostanou se na takovou planetu, kde by měl všechno tak nějak jako proběhnout. Samozřejmě jeden z členů Kraxny, posledních lidských odbojářů, když to řekneme takhle, se tam tak jako vždycky zamotá do nějakého průšvihu, všechno to začne být takový hektický, ale nakonec se rozvíjí, že vlastně na téhle planetě se nachází žena, kterou by mohli zachránit. A že by se jejich posádka rozrostla o dalšího člena, a to o ženskou, a to znamená, že někteří z nich možná i desítek let, nevím, jak přesně dlouho jsou už tady mimozemštění vlastně na naší planetě, okupují nás a posílají nás do separátu, takže by mohli potkat ženskou, což samozřejmě poslední žijící lidskou posádku odboje navnadí natolik, že se rozhodnou, že do tohohle z toho úkolu půjdou. No a o tom všem tohle to vlastně pojednává zrovna tenhle ten díl. A Kristýna Sněgonová určitě nedělá vůbec žádnou ostudu za počaté sérii, je to krásný, svížný, dobře čtivý. Pak mě to bavilo, je tam hodně humoru, přesně jak jsem si představoval, že to bude, tak to bylo, takže já jsem maximálně spokojen. A v tuhle chvíli pro mě, protože mám rád tenhle ten druh literatury, dávám 9 dráčků z 10. Jako další tady máme dokončení série a tak trošku i moji omluvu. Já jsem tady od pana Atamanova kdysi mluvil o třetím dílu Temného bylinkáře. Dneska se budeme bavit o čtyřce, ale k té trojce jsem se vyjádřil, že to zase vypadá, že tam zase půjde o fenomén vtažení a všechno tohleto. A dost mi to jako zklamalo, by to bylo docela hezky rozjetý. Naštěstí ta čtyřka hned v úvodu všechno vysvětlila. Nic není tak, jak to vypadá na konci té trojky. A já si teda dovolím trošku změnit hodnocení na těch 6 dráčků z 10, který jsem dával, tak bych přidal ještě jednoho dráčka na 7 z 10. Je to dobrý, kvalitní literární RPG, už teď to se můžu říct, protože v tom závěrečném dílu Hledání těla, jak už jsem říkal, hned v úvodu je vlastně vysvětleno, že to, co se stalo, bylo trošku jakoby rozsáhlejšího komplotu. Tady se Amra vlastně stane temným lordem a jeho povinností se vlastně nakonec stane vzdorovat všem hráčům dostatečně dlouho na to, aby to nebylo nějaký jako kliše, ale zase všichni počítají vlastně s tím, že temný lord jako takovej nemůže přežít. Je to globální quest, temný lord má být zničen, má být zabit, což teda vlastně pro Amru znamená, že jeho postava bude ukončena. No a jak se s tím celkově jako Amra vypořádá a jak se jeho hráč popere s věcma, které jsou mu tak jako naservínovaný v reálném životě, vchází tam docela jako velkým konfliktům a všechno tohleto nevrcholí jak jinak než u literárního RPG v docela, bohužel bych si dovolil říct klišé konec, ale jako série je to dobrý, je to čtivý, určitě ho řadím mezi jedny z těch lepších literárních RPG sérií a já bych tomu úplně s klidnou duší tomu poslednímu dílu dal 8 dráčků z 10 a celkově ta série, myslím, že může mít taky 8 dráčků z 10, protože to bylo dobrý čtení, fakt mi to bavilo. A jako poslední knihu jsem si dneska připravil Volání vlka a je to v podstatě, řekněme, že někde volně navazující pokračování trilogie, co byl Pán věže, Královna ohně a Píseň krve. Samozřejmě jsem trošku proházel to pořadí, ale víte, o čem mluvím. Anthony Ryan vlastně vzal svého hrdinu Velina Alsornu, který
v závěru té trilogie, že jo, dosáhl určitých vítězství, porazil nekonečné zlo víceméně a odešel si někam v klidu žít. Tak tadyhle v tom pokračování uplyne nějaká doba, Velin Ansorna je žijící legenda, jo, tak o něm všichni smýšlej, ale kdesi v zemi se začne zvedat docela velké zlo a Velin Ansorna samozřejmě, který už má dost všech potyček, veškerý krve a všeho, se rozhodne, že tuhle tu bitvu ještě musí vybojovat a ačkoliv je to nečekané, tak on sám se zná, že jsou bitvy, které z největší pravděpodobností nemusí vyhrát ani on. Takže je to vlastně kniha první, takže to bude mít nějaké další pokračování. Já si dovolím říct, že aspoň co se týká toho, co jsem do toho nahlédl, kniha mě teprve čeká na přečtení, tak to má pan Ryan zatím stejně kvalitně napsané, jako měl tu předchozí sérii. Dokážu si představit, že to bude pokračovat ve stejném tempu, ve stejné svižnosti, ve stejné čtivosti a že se potkáme se starými známými, kteří samozřejmě přežili. Tady by se dokonce měla objevit ta žena, kterou Velin Ansorna opustil proto, aby mohl bojovat se zlem a ona nebyla ohrožena a tak dále. Protože ona vlastně bude takovým tím jeho spouštičem toho, proč se do toho pustí to, že ona se dostane do nebezpečí. Že celá ta situace prostě bude nějak přímo ohrožovatý. A tak Velin Ansorna rozbalí svůj meč a vypraví se to všechno vyřešit. Tak, do dnešního slovníčku fantasy jsem si připravil svůj velmi oblíbený podžánr fantasy a to je komické fantasy. A samozřejmě jeden z nejznámějších zástupců toho komického fantasy je pan Terry Pratchett se svojí Zeměplochou. Pak nevím, jestli někdo z vás četl Kedrigerna, myslím, že jsem ho taky měl v některých svých dílech. Komické fantasy jako takové se prostě nezabývá moc jako ohraničení žánrama. Je přesně o tu komičnost, o tu satiru. Prostředí sice bývá často podobné vysoké fantasy, ale může to úplně v klidu překlenout úplně do něčeho jiného. Takže to je subžánr, který vyhledávají lidi, kteří se skutečně chtějí pobavit. Jo, spousta těchto těch děl dokáže až satiricky pojmout dnešní témata, přinést tyhle tý fantasy a fakt si z toho udělat strašlivou srandu. Můj velice oblíbený žánr. A jsme na konci dnešního dílu. Jak jste si všimli, novinky nebyly zase tak úplně novinky, ale myslím si, že za tu dobu od toho posledního dílu to bylo relativně to nejzajímavější a nejnovější, aspoň co já si myslím. A jsem moc rád, že jsme se zase viděli, že jsme se mohli potkat. Mějte se krásně a brzy zase. Ahoj.